Úplně pod každým videem jsou informace. Klikněte na tři tečky více. V informacích je mimo jiné i odkaz na náš Odyssey kanál. Stačí na něj kliknout. Je tam vždy také odkaz na aktuální video, které na Odyssey bývá v původní, necenzurované verzi. V informacích najdete i naše telegramové kanály. Aby vám v počítači fungovaly, musíte si nainstalovat aplikaci. A už jsme na Odyssey. Takhle to vypadá na obrazovce notebooku. A v mobilní aplikaci na vašem telefonu. Do mobilu si stáhněte aplikaci. Na počítači by vám to mělo fungovat i bez ní, jen na webu. Aplikace funguje v češtině. Registrace je nutná k tomu, abyste mohli psát komentáře. Vlastní kanál si dělat nemusíte. K registraci vám stačí e-mailová schránka. A pak už je to, kromě cenzury, stejné jako na YouTube. Stanete se naším odběratelem, když kliknete na srdíčko a na slovo sledovat. Vedle se vám objeví zvoneček. Máčknutím na něj si zajistíte, že vám přijde oznámení vždy, když zveřejníme nové video. Pod každým videem můžete psát komentáře. Nikdo vám je mazat nebude. Vyhrazuji si výjimku, kdy vymažu komentář, který bude hrubě urážet jakoukoliv rasu, národnost, náboženskou nebo státní příslušnost. Zpočátku vás bude obtěžovat, že se videa sami spustí. Automatické přehrávání souborů vypnete v nastavení.